vlastně na té hlavní komunikaci. 20 tisíc obyvatel, přátelé, přijdou do Prahy na platbu. Tak já vím, že to je jako v každém tom území, kde řešíme prostě nějaký vědomí, a soustředujeme se právě na ty brownfieldy, aby jsme minimalizovali zápor zelené krajiny, aby jsme pomohli tomu, aby se nestavilo jenom v regionu, protože není dostatečně vybudovaná infrastruktura vlaku, která by přenášela ty dopravní tahy. A myslím, že se zatím konceptuálně vyhýbáme lůžkovým stavbám. Čili hodně zjednodušeně proces zástavby, kultivované zástavby brownfieldů je v tuto chvíli jediný možný. Vím, že vám to přináší potíže, ale Praha jinak nebude plnit vlastně ten urbanizační tlak, který žene ceny bytí nahoru. A k tomu je docela rozsáhlá dopravní studie. Já předpokládám, že v komisi Matěj Žaloutka byla dostatečně veřejně prezentována a ta vlastně ukazuje, že to propojení je nezbytné. A z té tramvaje se počítá s dvěma etapami, jedna k té Haprové a potom k další verzi, případně až k městskému okruhu. Městský okruh je investice, která by mohla mít v případě, že se tomu bude někdo věnovat, aspoň tak, jak jsme se tomu za Adamem věnovali my, tak by mohla mít v kategorii třeba za 3-4 roky územní rozhodnutí výběrových řízení na dodavatele, 3 roky realisticky. Čili někdy za 7 let by se realisticky mohla začít stavět. A je to nezbytná stavba pro to, aby se vůbec mohlo racionálně uvažovat skutečně o nějakém koncepčním mýtu. Může se o nějakém mýtu uvažovat i předtím, to bychom tady mohli s kolegy trávit dvouhodinovou debatu, ale proto, aby se skutečně celkově koncepčně mohla sklidnit doprava uvnitř vlastně toho vnitřního města, tak je potřeba dodělat ten městský okruh. A tohle všechno dohromady je nějaká městská politika, která se snaží pracovat nějak kultivovaně. Ano, přitom, když se bude povolovat ta komunikace, ale jak Pavel Dobeš vysvětlil, od začátku se počítá s tím, že ta jižní větev bude významná dopravní spojka. Ale co se hlavně stalo? Ta jarovská spojka, to byla příšerná čtyřpruhová komunikace, která prostě zajišťovala tlak aut směrem do města. A té jsme se zbavili. A tahle studie to představuje. Ten úsek, je prostě úsek s cyklostezkou, s alejema a je velmi kultivovaný. Čili prostě takto se město tvoří. A já tomu rozumím, že to ale váš argument, že tam nezaparkujete, je podle mě úplně lichý a nepatří do této úrovně té debaty. Protože prostě ta komunikace je navržena dostatečně tak, aby se tam třeba dalo zastavit. Takže není možný v konceptu urbanisticky a v tomto měřítku v detailu, do kterého se jistě dostanete. Ještě. Ale prostě jednoduše město si vůbec nemůže dovolit nepracovat s takhle významným brownfieldem, který je spojen veřejnou dopravou, protože jinak tady ty ceny pro ty mladí budou úplně raketový. A vy se mě potom v jiný debatě v televizi zeptáte, kde mám ty byty. To prostě potřebuje nějakou konzenzuální činnost. A já prosím, aby jsme to všichni tak vnímali. Ještě jedna reakce krátká. Já se děkuju za komentář, ale já se jenom zeptám a chtěl bych jednoduchou odpověď na to, proč to vede ta Jarovská třída Malešickou ulicí a proč nevede Malešická ulice, která je zabydlená, proč nevede ta Jarovská třída kvůli Hřbitova? Proč nevede na druhou stranu? Jako? Ukážu. Ukazuje, že ta třída vede tudy také. Jo? Tady je místy, já jsem nějaké vysvětlené, tak se taky
takže teď se zkusíme, musíme končit jednou minutu. Ale kolegové, prostě tohle je nějaká práce více týmů a ti kolegové, co dělají dopravu, prostě navrhli, aby ta umírněná komunikace, která není čtyřproudá a je právě na tom dopravním modelu doloženo, že může fungovat velmi dobře, aby vlastně v těchto místech se rozdělila a část šla prostě tady tou jižní větví a část tohleto severní. A celou dobu těch debat víme, že tenhle ten úsek bude mít úsek nějakým způsobem moderovaný, jestli světelnou signalizací nebo třeba tou třicítkou, ale to není fáze, v které dneska jsme, a dopravní opatření je prostě ta vyšší fáze toho procesu. A tak zaujalo, že to pokračuju v natáčení.